Takže jedem, jo? Jo. Čo vy si na Agatě vážíte? Všeho. Agátka nemá špatný vlastnosti. To je moje holčička. Přece ne. Někdy zlobí, ale nemá špatný vlastnosti žádný. Jasné. Aké má vlastnosti také, které vy nemáte a obdivujete? Je krásná. Je krásná. Má krásnou duši. Vysoká. Má krásný tělo. No, má krásnou duši a krásný tělo. A vy, Agato, čo obdivujete na mame? Všechno. Je krásná. Je krásná, má krásnou duši. Dobre. A to tělo si vynechala ty. Víte, dneska je strašně těžký být známý mladý člověk a bulvár už se odsunul do roviny sci-fi, protože já nevím, jak na Slovensku, ale v Čechách bulvár už je Lidová, Mladá fronta, Lidové noviny, jsou to oficiální noviny, se zbulvarizovaly. Na titulní stránce jsou rozvody Lucie Bílý, jsou na titulní stránce seriózních novin a bulvár, protože už vlastně všecko je málo, co se děje, tak si musí prostě vymýšlet lži. Oni se už opravdu odsunuli do role sci-fi. To je divný, ale my přece žijeme úplně bez bulváru, když to člověk nesleduje, tak v tom není. Sci-fi. Takže ono je strašně těžký být v dnešní době mladý, protože... To jsou chudáci štvanci tyhle lidi, to je strašný. Agato, podľa vás mama ako zachádza s mužmi? Čo si beriete z něj jako príklad v tomto smere? Čo ako... Špatný příklad, že jim moc sloužíme. Ano, vy tiež. Ano. Napriek tomu ste hovorili někdy, že muži sa vás boja, máte ten pocit. Bojí, ale pak, když se s nimi poznáme, tak jsme jejich otrokyně. Ste veľmi hodná na ně. Ano. Já jsem docela rád, že takový rozhovor nemusím dělat já teda. Já se to pak naučím. Ano, třeba dneska mi její přítel říká, my jsme byli u babičky, takže Agáta jí tam vodí ty chlapce a... Aby se babička nenudila, no, ona to pak ráno nad tím pláče večer, tak aspoň má zábavu. Ona vám robí ťaháky? Robí mi taháky a zrovna dneska jsem tam byla u babičky a ona mi spočítala všechny mé přítele, což mě pobavilo. A já to číslo vám neřeknu. A to je neznáme, a to jenom tam vodíš, to už je tam vodíš, jako když už jsou... Když už jsou se mnou, tak díle k 2 hodiny. Ne. Dneska tam byla, no, tak Už začínám chápat, že ona o sobě říká, že se jí ty chlapy bojejí. Já už se začínám bát taky. Požičiavate si šaty navzájem? To nejde. Kvůli... Já jsem menší, já mám o půl metru méně než Agáta. Ale když jsem byla malá, tak jsem si počovala mámine podprsenky, které jsem mi ničila. Ano, teď já si půjčuju její a jsou mi velký. Ale proč ty lidi, když to takhle mluví, tak pak se diví, že v těch novinách vycházejí o nich takový hrůzy, když tady se tam normálně bez klidu baví o to, že si půjčou podprsenky, no tak to si o to říkají vyloženě. Už vidím ten titulek. Vyměňujeme si podprsenky. Už to jdu číst. Pro kolik televizí to pro boha děláme? Ale možná to je jenom taková hra, že jim to vadí, ono se jim to líbí, to sci-fi. Se budeme my 3 ženy povídat o sexu, abych toto téma zakázala. Jo? Nechcete? Já myslím, že to je jako vezme 3 lesby, aby jsme si povídali o sexu. Mňa totiž zaujalo, že Agata povedala, že vy sex nemusíte a že to má po vás, že jej to stačí To možná, raz za rok. a slyšela jste to od ní na vlastní uši, nebo jste to někde čítala? Čítala. No, tak méně čítajte a více ptejte. Není to tak. Nebudu se k sexu vyjadřovat. No, dobre. Ona sa s tými médiami tak hrá na mačku a myš. Ona vlastne im podsúva tú tvár, ktorú chcú vidieť, aby bola na tých hlavných stránkach, aby sa o nej písalo, aby bola slávna, čo napokon aj povedala. A slávna chce byť preto, aby mala veľa peňazí, aby sa o nej hovorilo, aby sa viedli rôzne diskusie, možno aj blbé, možno aj úplne od veci, ale ona sa na tom smeje, ju to zrejme baví, možno pretože je exhibicionistka. Ale nemyslím si, že je to nejaká jej primitívnosť, alebo čo, že vlastne ukazuje to telo a špuli pery a že sa zabáva, pije a fajčí. Že tam ide v podstate o tú provokáciu, o tú hru, tak budem sa ukazovať tak, ako ma vidieť chcete, ale v skutočnosti som iná.
Věci, které píše Bulvár o mé dceři, jsou sci-fi. A já musím říct, že jsem plakala, než jsem pochopila, že to je sci-fi. Jenomže bohužel, že to je sci-fi, ještě nevědějí čtenáři, takže je mi to někdy nepříjemný, protože prostě věří blbostem. No. Všichni chtějí návštěvnost a všichni pochopili, že musí přitahovat pozornost popravě chtivých čtenářů, takže je to úplně jedno, pro koho děláte rozhovor, protože je to úplně jedno, pro koho děláte rozhovor, nemávejte rukou. Lebo ja píšem to, čo mi poviete. Ano, ale si vy jste nič ze Slovenska, my se nevymýšľam. bavíme o českém. Pardon. No ano, škoda, že tu hru hrajou pořád s nima dál. Ona kdyby řekla, že ten rozhovor jim nedá, tak se nikomu nic nestane, že jo? A oni vědějí, že ona jim udělá zadarmo reklamu a ona ví, že oni jí udělají zadarmo reklamu. Ovšem bohužel je to tak, že ona jim udělá větší reklamu, než oni jí, protože oni ji většinou poškodí tím článkem, když to ona jim ty noviny prodá. Takže je to taková nefair play hra. Tam je hrozně ten moment, že ona říká, že jim tu reklamu dělá. Ona to velmi dobře ví a proto obětuje tu pověst. No. Možná od nějaké pěkné jiné modelky se dozvíte, že je hezky a Agáta vám prostě řekne nějakou kravinu, protože si z vás chce udělat legraci a vy to buď tomu naletíte, anebo to prostě použijete pro svůj článek, vy jako bulvární novinář. Takže jí baví to provokování. A lhaní. No a lhaní, tak jako ona chodí, takže prostě proč byste ji nefotili, že jo? Jako je to leventní. To bylo zajímavé tohleto. Ale jak může mít někdo hranici vkusu, když ona tam obnažuje svoji dceru před televizní kamerou? Chápete to? Ty lidi už jsou se všema hranicema, oni už jsou úplně jinde. Já jim nerozumím, já bych se zbláznil, kdybych byl na jejich místě. Když přece v nějakých hře jsem, tak z ní můžu vystoupit a můžu. Já ten pořad taky nemusím točit teďka, když nebudu chtít. Vy jste hodně braná mezi hodně lidma jako takový zpestření života, že oni se ráno otevřou ten bulvár nějaký nebo ten internet a sledují, co děláte, že? Takže a tam to není jenom jako modelka, tam jste jako celá osobnost se vším, co děláte. Asi teda, mě by zajímalo, jestli se to liší hodně od toho, jaká ve skutečnosti jste, nebo ne? Já ten bulvár moc nečtu, takže já ani v podstatě moc nevím, co o mě píšou. Já opravdu, kdybych to četla, tak se zhroutím. Proč? Tak protože o mě nepíšou, hezky to vím. A já si myslím, že je lepší to tak jako to neřešit, no. Dobře, ale tak ví to, když to víte, teda víte, že o vás nepíšou hezky, tak proč to děláte? Protože mě to baví. Já jsem teď mluvil s jedním fotbalistou a to byl profesionální fotbalista. A ten říkal, děláme to pro prachy a chceme vyhrát. Taky to bylo takový upřímný. Jo? Jsem taky vždycky chtěla vyhrát, chtěla jsem být jakoby jedna z těch hodně známých holek. Chtěla jsem je nějak jakoby porazit, protože jsem byla na mis třetí, tak jsem chtěla být známější určitě než ta první a druhá. A pro prachy to dělám samozřejmě. Já se chci zeptat na to, kdo to vlastně podle vás je Agáta a co to je za fenomén. Agáta Hanechová je v první řadě poměrně úplně normální průměrná holka tady z Černýho Vola, jak jsem ji vždycky znal. Agáta Hanechová je taky opravdová celebrita, která dokázala vytvořit ze svého jména kult, značku. Bych se normálně nevážil, že to jméno Agáta Hanechová je značka. Ona je momentálně nejfotografovanější českou celebritou. Je to ale divný, ne? Takže mě třeba štve, když o mě špatně mluví někde. Mě to úplně jedno. No, to je jedno. Mě to jako baví. Vy to vlastně navíc i trochu provokujete, že? Já to neprovokuju. Já se předtím